Duben už je pro přírodní barvení mnohem štědřejší. Dává nám na výběr, kterou hrašící bylinku si vyzkoušíme. A já jsem se rozhodla letos v dubnu vám ukázat, jak se barví s tímhletím fešákem. Je to vlaštovičník větší. Ten roste všude, ale opravdu všude, kde je dusičnatá půda. Je to velice veselý plevel, který se snadno rozmnožuje, snadno se hledá a snadno se také nalézá. A my se podíváme, co je obsaženo v té jeho žluté šťávě, anebo v těch zelených listech, anebo zkrátka uvidíme, co nám to dá. Jak bylo řečeno, vlaštovičník najdeme všude tam, kde je půda dusičnatá a poněkud vlhká. Jak vidíte, ta žlutá je už od kořenů potom v celé rostlině. Je to v podstatě latex přírodní, který obsahuje barvivo, kterému se říká berberin. A ten milý berberin se nachází třeba taky v dřišťálu nebo v mahónii. Je to jedovaté, takže důsledně budeme pracovat s rukavicemi. Natrhejte tedy košík vlaštovičníku a když to pojmete jako pletí a budou tam i kořeny, nevadí, jen je musíte umýt od zeminy. Sbírání jde rychle, takže jako vždycky. Nasekat, povařit ve větší množství vody, nechat odstát, klidně až do druhého dne. Potom scedit přes síto a máte připravenou barvicí lázeň. Tentokrát doporučuji barvený materiál předem připravit takzvaným mořením. Obzvláště to prospívá vlněným vláknům. Dělá se to kamencem, který se dá sehnat v některých menších drogeriích. Kamenec způsobí, že se barvivo obsažené v rostlině pevně naváže k vláknu a pak už ho z toho nikdy nevyperete. Takže připravíme si namořenou vlnu, necháme ji okapat, případně i vychladnout a pak teprve vkládáme do barvicí lázně, která má podobnou teplotu jako ta vlna. Lázeň ohřejeme na 80 až 90 stupňů, hodinu a půl to v tom vaříme, pomalinku mícháme, pak to necháme odstát do dalšího dne, vymácháme, okapeme, pomaličku usušíme a podíváme se, co se nám objevilo. Tak tohle to je výsledek barvení vlaštovičníkem. Zrovna žluté to není, spíš žlutozelené, přestože, jak jsme říkali, barvivo berberin je žluté. Ale určitě tam vstoupil do hry i chlorofyl, který rostlina obsahuje. No, není to špatné, ale osobně bych ještě zkusila přebarvit třeba indigem a to podle mě dá moc zajímavé odstíny. Jsem zvědavá, jak se bude s vlaštovičníkem dařit vám. Hlavně opatrně. Nepoužívejte nádobí, ve kterém běžně vaříte. Nejeste u toho, nepijte a nic neolizujte. Hodně štěstí!